Moderní technologie nejsou jen pro velké společnosti. Mnoho práce za vás zvládne udělat i obyčejný chytrý telefon. Příkladem může být mobilní aplikace PickApp, která dokonale spojuje svět informačních technologií a práci na poli. Díky ní může mít farmář přesný přehled o tom, kdo a kolik během dne sklidil, zda přitom ovoce či zeleninu nepoškodil, z jakého sadu nebo stromu sklízel, ve kterých bedínkách jablka jsou, jak dlouho jsou uložená a tak dále. Co je k tomu potřeba? Jen QR kódy na bedínkách, chytré telefony v rukou pracovníků s nainstalovanou aplikací Pickup a přístup k internetovému rozhraní s analýzou a daty o sběru provedoucího pracovníka.